Au! Jeďte opatrně! To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island k divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Říkala jsem přes Giuliano Bridge. Tudy je to delší a já vám nezaplatím ani cent navíc. Zastavte. Teď už to stejně nestihnu. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit. Au! Mohl byste si dávat větší pozor. Pane bože, někoho jste přejel. Stůjte, musíme mu pomoct. Co to děláte? Já se kvůli vám nenechám zavřít. Přibrzděte trochu, jedete jako blázen. Jeďte pomaleji. Neměl byste trochu ubrat. Jeďte po silnici. Kudy to jedete? Pane bože, jak to zase jedete? Zastavte. S vámi dál nejedu. Tady jsou peníze. Naschledanou. Tady to je. Zastavte mi tady u chodníku. Pane, vy jste to přejel. Zastavte mi před divadlem u hlavního vchodu. Ahoj, děkuji moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. A je to a ani to nebolelo. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Určitě. Tady to je, hrdino. Máš rád swing? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Někteří možná ano. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jsi moc hodný zlý muž. Kde se touláte? Haló, já jsem tady. Nevychovanec. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. A co vlastně tak normálně děláte? Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionály. No vidíte, máte talent. Bydlím sama. Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodila. Pracujete taky s Paulím? Je hrozně zábavný. To jsou oni. Pomoc! Přepadli nás! Pomoc! Zavolejte policii! Pomoc! Pomozte nám někdo, prosím! Pomoc! Tome! Pomoc! Tome! Pomozte nám někdo, prosím! Pomoc! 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 Přepadli nás! Pomoc! Oh, strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Hrozně jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. Dávej pozor, Tome! Au, co to děláš, Tome? Proč mě biješ? Někdy se ale chová pěkně divně, až z něho jde strach. Nevím, jak je možné, že se najednou tak změní. Musel toho asi v životě hodně zažít. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Tak a jsme tady. Pojď dovnitř. Hrozně jsem se bála, Tome.